Zdravíčko, pánové. Vítejte u druhého dílu na hru Partizan z 1941. A pokračujeme dále. Jsme teda se na konci příští epizody, teda minulý epizody, sakra, dostali tady do našeho hlavního partizánského velitelství. Takže já teďka trošku víc vysvětlím ty jednotlivé věci. První věc je hlášení, tady budou všechny reporty z misí, které jsme provedli. Jaký to mělo dopady, jaký jsou... Co se mluví mezi lidma a tak dále. Tady máme všechny úkoly. To vlastně ukazuje úplně všechny dostupné úkoly, které jsou, ať se týkají vylepšování nebo získávání věcí a tak dále. Tady je výstavba. To se týká konkrétně jenom vylepšování tady toho partizánského velitelství. Takže rozhodně budeme potřebovat zdravotnický stan, protože máme dva lidi raněný. A aby se zbavili tohohle efektu, tak je musíme poslat do toho stanu. A pak místo s rybami. To budeme využívat rybaření, aby jsme získávali jednotky jídla. Další věci jsou výpady, to jsou ty už konkrétní mise. To vysvětlím ještě maličko později, protože oni jsou tady dva druhy misí. Jeden je druh mise, který fakt konkrétně hrajete, těch je tady 15, to jsou ty hlavní příběhový. A pak jsou tady tyhle ty vedlejší, které prostě vylepšují morálku, získávají vám zásoby a tak. To jsou ty mise, které se dějou mezi těma hlavníma misema. A pak tady je hospodářství, tady už konkrétně víte, že můžeme jít sbírat asi porůvky nebo houby, získáme tím jednotky jídla. A pak tady máme sklad, ve kterém se nám budou skladovat všechny munice, zbraně, prostě cokoliv, co najdeme během toho té mise. Tak já to tady přeházím jenom narychlo. Už dám tady Fetisovi. Tohle dám do skladu, protože to je jiná ráže, než Fetisov používá. Tohle to je 7,92, tohle to je 7,62. A ty taky používáš, tohle je trošku jiná ráže do pistole, to je snad 9 mm a my používáme ty 7,62, jak jsem říkal. Takže tyhle ty dva druhy munice zatím nebudeme potřebovat, takže je nechám ve skladě. Kameny si necháme a medický nemáme. Tak, potom tady jsou další věci, ale ty se odemknou, až když postavíme určitý vylepšení. Tady dole jsou levely, takže si můžeme ze stábora levelit postavy, máme nějaký nový levely. Takže rovnou tady Fetisovi vylepšíme asi... vylepšíme ti boj na blízko určitě. To znamená, že budeme moc rychleji zařezávat lidi nožem. U Sanka si dám buďže tiší, nebo se možná bude hodit to používání lékárniček. Tady je ještě, že značně zvyšuje. No jako Sanek by mohl být dobrý healer, rozhodně. My pak potkáme později ještě jednoho healera, jednu postavu, která je ještě lepší healer. Ale to bude až někdy v půlce hry. Takže rozhodně asi Sanka dám zatím jako healera. To si myslím, že je určitě dobrá investice do budoucna. Tak, my teďka koukneme na ty všechny úkoly. Bude důležitý teda postavit ten zdravotnický stan. Takže to dáme tady tomuhle, jak říkal, že to postaví v tým klábosení v minulém díle. Tak. Propaganda je určitě dobrá věc, ale my bychom potřebovali postavit určitě ještě i místo s rybama. Takže to si vezme Zorin na starost. A jednotky jídla máme v pohodě a já si myslím, že Sanek 70% šance na úspěch, tak mu to dáme. Tak a teďka máme všechny využitý, takže tady dáme, že čekat. Tady tohle jinak nás jenom dostane do menu, to se dá dát i escape. Tak dáme, že čekat. A to přeskočí ten den, oni si splní ty svoje úkoly. Jo. A teďka je vlastně další den. Máme tady dispozici nějaký mluvení od nich, ale první koukneme do hlášení, že zdravotnický stan byl úspěšně dokončen. Místo s rybami je dispozici. Propaganda byla úspěšná, takže získal XPčka a zvýšila se nám morálka. Nyní máme vysokou, takže máme nějaký ty bonusy, o kterých jsem mluvil. A další je novinky z první linie. Tragédie na první linii. Kyjev, hlavní město sovětské Ukrajiny, obsadili fašisté. A je, to nám to teda jde. Tak, tady se nám budeme klik konečně dobrý úkoly. Tady ten samopal budeme určitě potřebovat pro Fetisova potom. To je MP40.
A pak tady dílna. To se bude hodit. Dílna se používá k vylepšování zbraní, co se bude hodit později. Zatím na to nemáme zásoby, to je dost drahý na zásoby. Pronikneme, co nám chtějí říct, hoši. Comrade Captain said you were an athlete, Collier. Which sport? Multi-sport competitions. Competitions? Do you have medals? A couple. I was last year's gold champion of the local workers' Olympics. I've been dreaming of winning the USSR championship. But we'll have to win this war first. Jo, takže to je jenom nějaký insight na to, jak byl atletem. Vlastně na těch small talkách se dozvídáme víc o minulosti a současnosti těch charakterů, aby jsme se mohli vžít do těch jejich životů. Což je moc hezký detail. Tak, určitě se nám budou hodit i vlazy i MP40, ale já asi trošku víc preferuju tu MP40. Každopádně já potřebuju, využijeme teďka ty ikonky léčení. A nejprve vyléčíme Zorina. To bude velmi důležitý. Ne, my můžeme vyléčit oba. Dobrý. Stojí nás to nějaký zásoby. Ale to je určitě dobrá investice, protože snížená přesnost, to je špatný. Protože nemáme ani injekce. Tak, tohle to nás bohužel stojí 25 zásob, takže to nemůžeme dělat. Tím pádem my ho musíme vyslat jenom na rybaření, protože nic jiného bohužel teďka dělat nemůže. Tak a přeskočíme zase den. Tak trošku vyhozený den, každopádně to byla prostě nutnost ty lidi vyléčit. I saw a tank delivered to the repair yard at the crossroad. I thought you might find it interesting. Ah, must be one of the vehicles that the fascists couldn't repair and had to leave behind on the battlefield. Well, now they want to fix it and send it back into battle. We must blow it up while it's still here. Agreed. Let's see whether we're any good as saboteurs. We can gear up today and head for the repair shop tomorrow. Tak, to je další hlavní mise. Tu nám vlastně vždycky takhle přijde ten dědeček oznámit, že se něco děje někde. On je takový náš venkovní scout. Takže vlastně teďka tady uvidíme ve všech úkolech. Ne, to je až zítra. Dobrý, takže dneska ještě ne. Teď ještě si můžeme dát tady nějakou z těch misí. Bohužel ty mise za ten samopal nám zmizely. Jo, tady v reportech, že se teda dokončil léčení. Že týpek narybařil něco, takže máme další dobrý zásoby, takže můžeme, nemusíme. O čem to mluvím, to nikdo neví. Život za okupace si dáme, to dává XPčka, takže to rozhodně dáme asi Samkovi. Morálka oddíl, zase to se bude určitě taky hodit a jsou za to další XPčka. Takže tam dáme rovnou tyhle ty dva. Tak a počkáme si další den. Tak dneska je den mise, to se nám tady ukázalo, to je vždycky ta hvězdička, že je den mise. Oboje jsme splnili, takže to dalo našim dvou level. A teďka už máme obsazený, protože se budou vydávat na tu misi. Takže my tady můžeme jít do skladu a přezbrojit se. Každopádně my ve skladu nic nemáme, takže jenom využijeme ty levely. U Samka se není bude hodit to přestrojení v té další misi, takže tomu dáme. A velitel Zorin, co pak ti dáme, kámo? Ty máš momentálně jenom pistoli, já bych ti potom rád dal pušku. Ale to teďka teda bohužel nemůžu. Tím pádem boj na blízko je možnost. Když je na rychlost při pohybu nesení mrtvoli, to se bude určitě hodit. Pohybu při nesení mrtvoli, já mám dneska jazyk. To bude vtipný video, fakt. Brání nože, větší vzdálenost. To by se mohlo hodit, jenže my nemáme ještě jak odlákat ty lidi zatím. Docela šlamastika, přemýšlím, na čem ten bod utratit. Je to, určitě to bude spíš investice do budoucna, jako kdybych chtěl teďka, tak dám pistoli. Ale já vím, že už potom ty pistole tolik nevyužívám s tímhle charakterem. Takže to nebudu dělat, nebudu v těch pistolích utrácet ten zbytečně ten bod.
a prostě investuju do budoucna. Dáme si teď boj na blízko. Tak. Are you ready for Tisov? Here's our mission. Infiltrate the repair yard, blow up the tank. Take me with you. I know how to hide and I know how to shoot. How old are you? 14? You're too young for that stuff. Too young, eh? Who helped you out of the camp? Who took you to the outpost? I've got a score to settle with the fascists. Comrade Commander, please, let me join you. You've proved capable. You may join us, but you must obey orders. Got it? Yes, Commander. Thank you, Commander. I won't let you down. Sanek je náhodou docela týpek, jako potom, s těma brokovnicema kor. Tady není moc dobrý charakterů na brokovnice. A když Sanka si potom vylepšíme v té přesnosti s brokovnicema, tak je dost dobrý. Jenom musíme najít nějakou dobrou dvouhlavňovku potom. Tahle ta jednohlavňovka je i. Tak nic není co jiného dělat, takže se vydáme na misi. Tak, tady se nám ještě ukazuje Euroview. Dobrá, měl si s tím byl převezen rozbitý tank. Zhruba přivedl s tomu udělat si výlet a zničit ho. Zničte tank. Dodečně vytvořil se spousta druhů pro základnu. Tajná skrýž. Tak, a jdeme na to. The target of our first sabotage mission is the enemy tank. It's outside the repair shop. The area is well guarded. We can't enter through the gates. The yard's too open. We'll be sitting ducks there. We can slip through the breach in the far side of the wall. There's another breach near the storage tanks. Fewer guards, but further distance to cover. Tak, to nám velitel Zorin řekl. Jak to říct? Možný plán postupu. Každopádně my půjdeme dělat první tohleto, tím, že jsme za Sankavci vysvedli tu schopnost přestrojení, tak mu ji aktivujeme. Vonzan dá zbraní boje chodit pomalu, ale nikdo ho nebude brát jako nepřítele, tady je třeba nepřítel, jo. Můžeme před ním normálně chodit, on si nás nevšimne. Tím pádem můžeme jít pokecat tady s tím letím civilistou. Partizans. That's us. We want to look at the tank. The place is chock full of fascists. Spare me. It's not about the weapons. It's about skill. Ha! Young people these days. Listen, there's a stash near the swamp, past the fence. I keep my submachine gun there. Picked it up on the battlefield, but I've never had the courage to use it. I reckon you're gonna need it. Tak, někde... Někde u bažiny, za plotem, je skrýž. Já si myslím, že to je tahle ta skrýž. Ono tam je špatně vidět, ale až budeme blíž, tak se tam bude vidět. A... my se tam můžeme vyzvednout samopal. A ještě přemýšlím, kde jinde by to tak mohlo být. Já si bohužel nespomínám, kde to bylo. Za plotem, říká. Near the swamp. No to musí být tohleto, za plotem. Protože jakoby teoreticky to je za plotem, že jo? A swamp je tady, že jo? Já si myslím, že to bude ono. Takže teďka jenom jak se tam dostat. A pak budeme mít k dispozici samopal pro Fetisova. Takže se bude rozhodně hodit. Tak gents, tady je možnost sabotáže, já jenom nevím, jestli to funguje tak, jo, ale nejde hru uložit, protože on je teďka v bojové zóně, takže co když já tebe teďka dovezu tady zpátky, já chci jenom udělat takový test, já jsem tohleto nikdy neskoušel. Schovej se do křoví, vypni si schopnost, ulož to. Počkej, se ti dobije schopnost a půjdem to zkusit na něj schodit, jestli jakoby... mě zajímá, jestli oni na mě začnou útočit, nebo to budou brát jako nehodu. I hope I won't get caught.
I'll tread softly. Protože minimálně bychom se pak mohli těch dvou týpků zbavit, jenže byl by, že teďka tenhle odešel, tak počkáme ještě chvíli, zatím ho tady připravíme. Já si myslím ale, že se to bude brát jako, jako problémový. I'll tread softly. Zkusíme tady dát tohle týpka do kavru. What do I do? Tak já potřebuji tohle týpka, aby se vrátil. I didn't put a step wrong. Tady je jeden týpek v baráku, který si ho všiml. Tak to je špatný docela. To bude docela těžký ambush. Proto bych rád aspoň tyhle ty dva vyřídil tímhle způsobem. I want to be useful. Death to fascists. Jo, všimli si ho. More of you are there. Kurva, Fetisov je v piči. Druhej. Ne, on je zraněnej. Střelte se. Ty pojď sem. Ne, on je zraněnej, on nemůže používat pušku, kurva. Ty se teď do tohohle trefíš. Ty taky ne? Ne, on je v kamru, kurva. To je špatně naplánovaný prostě celkově. Ty nemůžeš střílet. Dobrý, já to reloadnu. Uděláme to jinak. Zkusíme toho vosrat a ve velkým. I'm on it. One down. Tohle si nevšimli. My faithful blade. Easy now. Schováme ho do křovíčka. Takže to je jeden eliminovaný. Savenu si to radši. Teďkon. Tenhle ten chodí sem do záru, takže tady bych ho mohl v klidu eliminovat. Mě by zajímalo, jestli dokážu eliminovat tohodle, aniž by si mě všimli. Chew on that, swine. Dělej, teďka jde tenhle ten, to jsem blbě načasoval, dělej. Pojď, nevšímej si mě. Zahoď mrtvolu, vem si nůž. Pober ho, obejdi to. Pojď zabít tohohle tejpka. He's going down. Got one. Tak, krása, dobře se trává srat. Nebo posrat. Je to využívání mechanik hry samozřejmě, že jo, jenom musíte být smart a pořádně toho zneužít. Tak, teďka nám tady zbývá 1, 2. 3 enemáci, pokud vím. Right? Tohle je civilista. Ne, tohle je taky civilista, takže 2 enemáci? Dva enemáci, ten pes je taky friendly. Takže teoreticky... Já musím vyzkoušet, jestli tenhle týpek vnímá nebo ne. A já si myslím, že vnímá. Takže počkej. Tenhle nevnímá, ale... Že jo? Jo, ten nevnímá, takže já můžu tohohle zahříznout. The enemy is near. He's going down. My faithful blade. Quiet. Tak, a tohohle dodělej. I'm on it. One down. A to jsou všichni, right? Krása, pohoda. Jo, tohle je přesně, co jsem říkal v tom minulém díle na začátku. Prostě u toho Zorina je ten házecí nůž tak strašně OP věc.
to potom prostě vylepšíme na max, protože s tím se dá dělat absolutní divy. Jak to oni ani neslyšejí, jak ty těla dopadají, to je hrozně potichý, to by fakt musel být hned vedle, aby slyšel to tělo dopadnout. Takže to je úplně v klídečku fakt. Já myslím, že tady tudy ani nehlídkou žádný animáci, takže já tady to tělo klidně můžu nechat. A teďkon můžeme tady od tohohle týpka si vzít ty výbušiny, co potřebujeme na ten tank. A zároveň jsme našli granáty, takže granáty rovnou dáme Fetisovi, protože na ně máme tu schopnost házení granátu. Tohle ti dám, tohle to nepotřebuju, to je jedno. Tak, takhle to necháme. Quicksavenem a můžeme pokračovat vesele dál. Aha. Se koukneme, jestli se tohle dá vykrást, nebo to je civilní. Můžeme to vykrást, krása. To máme další věc do diáře, nebo co to bylo. Tak, tady v tomhle nic není, v tom baráku, jo, tady je něco. Aha. Jídlo. Jídlo se nám bude hodit rozhodně. Tak. Quicksave znova. Já jsem zvyklý fakt save skamovat, kdyby náhodou. Co tady máme za otazník? Oblast se zvláštním dohledem. Jasně. To znamená, že tady v této oblasti za plotem nemůže Sanek chodit v přestrojení, i když... Prostě nesmí, protože to je zakázaná oblast. Nevím, prostě... I can do it. Tam ta jeho schopnost nefunguje. I'd love to have a machine gun company here instead. Tak tady... Uf, já jsem nechtěl, abyste otvírali ty dveře. Let's go. Jenže... Jako zaprvé se teda na ně schodit tohleto. A já si myslím, že oni si toho všimnou. Ukaž. Nikdo si ničeho nevšiml? Aha. Yes. Tak tam máme dva enemáky hned dole. Tady do toho se skrývají mrtvoly, já je skrývat nebudu. Zavřeme dveře. Tak. Get down. Doufám, že tyhle dva z toho nevšimnou, snad ne. To tady teda hlídku, jo. Já bych si docela rád došel tady do týhletý. Awaiting orders. This is kind of scary. Asi všichni. I hate sneaking around. Potom tady musím vymyslet nějaký ambush. Tyhle ty dva tady hlídkou ty nepojde dát stealthovo. Ty totiž prostě neozdělíme. Tenhle ten tady je jeden, takže to vždycky až tyhle budou někde tady, tak ho můžem oddělat. Možná bych to mohl zkusit rovnou. A doufat, že tady nikdo jiný nebude. I'm on it. That one's done for. Rychle ho seber. Dotáhni ho tady do křoví. Ne, oni si toho všimnou. Dělej, pojď. Dáš to, já ti věřím. The enemy is near. Ty, jo, úplně krásně. My faithful nožík. Slade. Let's go. Uber ho. Sejvni to. Oni si toho nevšimnou, ne? To je ta výhoda, že oni jako, jim je úplně uprdele, že on tady najednou není. Prostě vůbec to nějak neto nepodezřívaj. Takže ty dva pak zastřelíme v pohodě. Každopádně jdem se podívat tady do té chajdy, jestli to je ta chajda, kterou jsem si myslel, ale jo, je tam nějaká bednička, takže měla by to být ona. Kdo má ten klíč teda, když je to zamčený? Já myslel, že ten klíč nám dal ten týpek, když to je jeho samopal. Ale to vypadá, že nám ho nedal, že to, že... It's like playing hide and seek. Ten klíč budou mít asi oni, předpokládám teda. Dá se k tomuhle týpkovi dojít jinudy? Nedá. Let's do it. Get down. And here we have to go in the bushes again. Jsi civilista.
To jsem přítel. Oh, to je pohoda. A já jsem doufal, že ty budeš mít ten klíč, sakra. Tak, tady jsme našli šnaps. A to upoutá pozornost nepřítele, takže teďka bude mít teoreticky možnost odlákat pozornost jednoho z nich. A já mám pocit, že to odláká pozornost obou z nich. No každopádně si bude moct asi dostat do nějaký lepší pozice, kde bude moct přepadnout líp. Give me an order. Quiet. No. Calm down. To jsem nechtěl. Tak tady už asi nic dalšího není. OK. Pojďme samka. Calm down. Jo, tady. Se nikdy neoznačou ty postavy. Někdy jo, někdy ne. I'll tread softly. Já si myslím, že tady odtud bychom je mohli přepadnout úplně na easy core, ještě když jsou dochodí tady vedle tohohle. To bude úplně easy kill. Aha. Tread lightly. Find cover, now! Tenhle týpek šel, já myslel, že šel srát tenhle týpek, ale on nešel. On si šel setnout, vole. They've seen us. I'm on it. One down. On je retard. On prostě viděl, jak kolem něj jdu a nevšiml si toho. It's mine. Nebo málem si mě všiml, ale stejně. A, velká lékárnička. To se nám bude rozhodně hodit. Tu dáme pak Sankovi, až budeme u něj. Sanku, pojď sem. Staying alert. Lékárničku si vezme Sanek k sobě a vůbec taky, injekci taky. Náboje do brokovnice si vem. A to je všechno. Tak. Tyjo, ale já fakt myslel, že máme ten klíč od té stodoly, tyjo, a my ho nemáme prostě. We need a key. Třebuju klíč. Je ten klíč seženu? To mi nikdo neřekl. And here we go into the bushes again. Já si myslím, že... Calm down. Vyzkoušíme to, jo, vyzkoušíme to. Aha. Fire! We're harder to crack than peasant women, eh? Spadli mi hezky do křoví. A nikdo ani neví, že to vybuchlo. Easy now. Tyjo, já dneska válím. Easy peasy. Calm down. No ale teďka, vole, kde je ten klíč? Já myslel, že bude tady, vole. A ten klíč tady prostě není. Tak když není ten klíč tady, tak předpokládám, že ho bude mít nějaký ten důstojník. Kde jinde by ta skrýž byla? Jako je ještě možný, že by ta skrýž byla jako někde v trávě? Ne, ale on říkal, že to je v té, že to je vevnitř. Tuším, že jo. Nebo tohle to je ta skrýž? Hej, to bude možná ta skrýž. Záchod, ty vole. No to není záchod, že jo? Quiet. Jo, je to záchod, to je jenom schovka, ale... Ale já když dám alt, tak ono je to vidět. Já jsem kokot, koukej na to. Ono je fakt asi dobrý ten alt někdy používat, tyjo. Dobrý. Tak jo. Tak pojď, sorry, ne. Takže já tady půlku epizody mluvím o skrýši, která je tady, ale ona je tady. Nebo je poště možný, že to je tady, jo. Ale... Ne, je to tohleto. Nice. Takže to přines zpátky a můžeme už investovat, ufetisovat do samopalu. Příště. A uzory na, do pušek. Já jim to rovnou asi udělám. Nebo já nevím, jak jsou na tom s nábojema. Počkej, nezbírej tu mrtvolu. Máme nějaký náboje do toho? Máme jich 25. Takže počkej, pojď sem. Ty náboje si vem. Ty mu dej... Dej pušku tomuhle, vem si tohleto, ty si to dej sem, nabej si to, 25 nábojů, krása.
Asi tím pádem si vem pistolku, kde by ti došly ty náboje do samopalu. Tobě bude stačit puška. Tak, větší palebná síla, krása. Aha. Tím pádem, jak to tady máme, to, já jsem vám ještě žádný body nedával, že ne, jo. Dej to, že teďka zrovna by se třeba hodila tady tato schopnost, ale no, my jsme blízko level up. Možná, když ještě pár lidí vydám ve stealthu, tak tu schopnost si ještě dáme a postřílíme ten zbytek. Uvidíme. Bylo by to fajn. Tak, koukneme se teďka tady dále. I hate sneaking around. Jak nám to tady vypadá? Hlavní komplex. Vlastně až tady ty postřílíme, tak bude mise hotová. Bude moct odpálit tady ten tank a bude. Takže, tady máme... Ne, to jsou civilisti, ne? Nebo tohle možná není civilista. Tady to jo a tenhle není. Jo, ten červený. Zase tím autem. Já si tím autem můžu tak zjednodušit tu hru, jo. Já nevím, proč si to furt dělám. Je tady nějaká skrýš, jo? Vidíš, to jsem si nevšiml. Já musím ten alt fakt používat víc. Kdo má u sebe klíč? A tenhle má u sebe klíč, to i ukazuje. No vidíš to. Dobrý. Calm down. Tak počkej, Zorine, zkusíme s tebou zase nějaký tajný operace. Ideálně odlákat tohohle týpka šnapsem. Pojď, vem si do ruky šnaps. Vlez tady dovnitř. Rovnou tohle to vyber. Nastraš tady šnaps. Tady za tu bednu se neschováš, co? To je blbý. Všimni si toho flašky. Vidíš tu flašku, ne? Ty tu flašku nevidíš. Já vávám nic. Jo, vidíš. Dobrý. To jsem chtěl říct, že jsi retard, ty vole. Chew on that, swine. No. A vlastně takhle se díky flašce dá... Dají lovit náckové, kterým si jinak nechce vylíst. Velmi jednoduše. Dokud teda nezískáme charakter, který je bude moc nalákávat. Protože pak tam je charakter, který je přesně na styl vdělaný a ten může hezky zapískat a přivolat si ty nácky k sobě. Tak, Fetisov má ten level up, takže mu dáme ten samopal, dlouhá dávka. To pak budeme moct tady využít na tyhle týpky. Mimo to, že teda mají tady výbušiny. Keep your eyes peeled. Tak, a jak to vypadá dále? Kolik máme enemáků? 4 enemáci. A to je všechno? Vypadá to tak. Jop. Ne, 5 enemáků. Jo. Já si myslím, že když postavíme dobrý ambush, tak tady tyhle ty budeme moc vykropit. Tenhle ten se taky chodí sem někam. Já teďka nevím, jo, ono to nemá moc to, dokud to není vylepšení, tak to nemá moc rozsah. Každopádně tady tyhle dva bychom určitě dostali. Takže si to připravíme. Aha. Ty půjdeš sem. Takže to pojď oběhnout. Rovnou vyber tady tyhle ty bedny, když už tady jsme. Nevšímej si, jo. Vůbec si ho nevšímej, dobrý. Ty bedničky jsou fakt špatně vidět, jo. Ono to je tím, že na nich leží ta mrtvola ještě, že jo. No. Teď teprve jdou vyloutit, ono to někdy jakhle buguje, kvůli těm mrtvolám. Tak. Ty pojď sem. Ježiš, počkej. Oni se nějak rozestoupili. Ještě tady ve věži je týpek. Aha, ne, nerozestoupili, my na ně jenom neměli vizuál. Kurňa. To by bylo dobrý, kdybychom tam mohli nějak stealthem dojít. Tenhle ten se na nás nedívá. Bo on se dívá, ale snad ne jako upřeně, to myslím. Jo, dobrý. To je ideálka. Vezmi si nůž a zařízni tohohle týpka.
Sweet dreams. Calm down. Tady je nějaká něco. To je zase nějaký další diář. Easy now. Pojď sem. V oknu. Jako jsme tady obklíčený, on kouká naším směrem, to je blbý trošku. Don't let me down. It's mine. My je nakonec ještě asi vydáme stealthovat, jo. Tenhle zašel někam tady do tohohle. Že tam ho taky zabijem jednoduše. Tebe tady pohodím, to bude v pohodě snad. Keep your eyes peeled. A teďka rychle pojď sem. Savenem si to radši. Pojď dovnitř. Jo, on je tady. Tohle civilisty. Find cover, now! No tak to uděláme jednoduše, ne? Hlavně se neotáčej. He's gonna raise the alarm. He's going down. Drop one. Quiet. To bylo těsně jako svině. This will come in handy. Hodíme tě tady do rohu. Tak, a teďkon. Jak jsem říkal, zbývá nám 5 enemáků. Dobrý. Tady jsou zásoby, abych je chtěl. Nevšímej si mě, já chci jenom ty zásoby. Tyjo, medvědí past. A nemáme místo v inventáři už. Aby to pak vezmeme s někým jiným. Takže co se týče toho ambushe, tady ty dva teďka můžeme sice postřílet, jenže... to už je špatný. Já dostanu lidi svoje do pozice ambushe a začneme to. Ale tady je týpek ještě. Jo, dělej, rychle, rychle, rychle. Zab ho. To už je pozdě. Není pozdě, není pozdě. I'm on it. No stopping us. My faithful blade. Dobrý, on se nemá úhel. Stejně ho radši trošku podkladím. Tady je víc enemáků, než jsem čekal, tyjo. Už je to dlouho, co jsem to hrál naposled, no. Tuhle tu misi. A ta hra je docela dlouhá. Má nějakých 15 hodin snad. Dobrý, dostaneme do těch pozic a ozvu se. He's gonna raise the alarm. Quiet. We'll teach them a lesson. How many more of you are there? This spells death to the invaders! Ok, mě se to podařilo nějakým způsobem posrat. Když jsem se dostal do pozice, takže ještě jednou. Easy now. I'm on it. No stopping us. Death to fascists. Going around. Excellent position. I'll tread softly. How many more of you are there? I'd love to have a machine gun come. One down. We won. A je to. Já jsem to posral zase, ale tentokrát už jsem to zvládl udělat to dobře, protože jsem měl lidi v jakž tak dobrých pozicích. Tak. Někdy hold tahle hra tak vyjde, jako mě, já nejsem prostě kdo ví jaký strateg, nebo já nejsem vlastně vůbec žádný strateg. Takže prostě. Affirmative. Mám asi prostě dost štěstí, no, co říct. Give me an order. Tenhle týpek má ten klíč. I'm listening. Tak, teďka vybereme všechno, co se dá. Ty si dojdi pro tu past. Tyhle všichni jsou obraný. I'm ready. Takže ještě dojdeme zpátky tady do téhle skrýše. Kde jsme našli ten klíč. Zorin má u sebe tu bombu, takže ho připravíme k tanku. Awaiting orders. Poukneme se, co máme tady ve skrýši. I'm ready. Ó, zelený TTčko. Teda zelený.
Hey, go bother the Už ani neumím barvy, ty vole. Modrý TTčko. Samozřejmě to karev, že jo? I'm listening. Tak, vy dva pojďte sem. Keep your eyes. Vynastraž tu bombu. Rychle uteč. Aha. Tak, tank je v piči. Všechny zásoby máme, předpokládám. Takže můžeme utíct z oblasti. Jop. Let's go, mise hotová. Natáčíme 42 minuty, tak akorát. Počkej, na Sankovi ještě máme level up. Tak si rovnou na něm dáme. Buď si můžeme odemknout prák. Já jsem ho kdo ví jak ani neskoušel, protože on hlavně může jenom fízly omračovat. Potom se teda vylepšit na Wehrmacht, ale ono potom v pozdější fázi hry jsou tam samý SSáci všude. Každopádně teďka by to možná i mohlo být fajn. Společně s tím... S tím. Jako je u něj je to těžký, možná je odlákat pozornost fízu, nepřátel vás však bude při pozorování pozorovat. Partizán při pohybu těžší. Nebo brokovnice. Nebo prák, zkusíme prák, já ho zkusím víc využívat. A jdeme domů. Všichni nepřátelé zabitý. 25 minut. Wow, that was loud. But I still don't get it. Why did we have to blow up the tank? The fascists have thousands of them. One tank is nothing. Why didn't we blow up the bridge or something? Don't get ahead of yourself. Do you even know how a bridge structure works? One tank might be nothing, but that explosion is going to save a few dozen comrades' lives on the battlefield. Fortresses rise from a single rock, Sanek. Live and learn. We'll see about bridges later. Ano, přesně tak. A já si tohle nechám na příští epizodu. Takže se pro dnešek mějte a čus.